you stick! Zkuste to a uvidíte. Jako co mám zkusit?
mluvit sám se sebou. A nedělejte si starosti, kdybychom se i hodně zdrželi. Zatím mluvte, to se naučíte. Tento svět je vlastně odrazem onoho. Což pak já nevypadám jako živý. A oni se taky vrátí, jako já. Převedu jim, jak se to dělá, a ukážu jim zpáteční cestu. Kdyby tu aspoň byla Madeleine a vysvětlila mi to. To se mám vrátit na druhou stranu, aniž jsem to poznal. To už nikdy neuvidím, že slunce je modré. Oblaka zelená a vodní oceánem. A nebe bílé a teplé. Nepoznám nic z toho.